Další velmi závažná informace zazněla včera na tiskové konferenci po jednání vlády. Přišel s ní vicepremiér, ministr práce a sociálních věcí a šéf KDU-ČSL Marian Jurečka. Stejný Marian Jurečka, který ještě před pár týdny tvrdil, že něco takového nikdy nepřipustí. Ano, mluvím o výchovném a jeho případném omezení. Stejný Marian Jurečka, který se vyjadřoval, že pokud by se sáhlo na výchovné, které on uvádí jako institut, který prosadilo KDU-ČSL, byť byl prosazen za naší vlády, ale KDU-ČSL pro něj hlasovali, takže by to spojili se svojí existencí ve vládě. Ani to už neplatí. Stejně jako za mě neplatí to, že KDU-ČSL ještě vůbec existuje. Já si myslím, že definitivně sfúzovala s ODS. Výchovné náleží matce nebo otci, kteří vychovali dítě, za každé vychované dítě ve výši 500 korun, protože tito lidé vlastně se zasadili o to, že dnes tady máme pracující dítě, které zase odvádí do systému. A určitě jim toto výchovné náleží. To, že ho zpochybňuje lidovecký ministr, považuji za skandál.